Já vás zdravím u dnešního videa. Tohle to je na kanále Motion Blur. Doufám, že si tohleto video užijete, protože tady uvidíte skoky, které jste ještě v životě neviděli, jako třeba tady Dandu. Dando, ukaž něco. Vidíte, viděli jste, dovidíte a uvidíme. Jdeme na to, lidi. Takže tohle je konec videa, dávejte lajky, odběr, sdílejte video, uvidíme se třeba za měsíc, možná někdy, hodně lajků, čau.